že Bůh nás poslal na místo, které se jmenuje Gay Space. Je tu nultá gravitace. Nemůžeme procházet těmi krajemi. A umírat jako v gay nebi. Gay nebi bychom si také mohli pak zahrát, no to je dobrá mapa. Která nikdy se mi nehrál, ale zní zajímavé. Gay Space, ukáž? Je co? Ještě máme 5 pokusů na tom mimochodem. Musíme se snažit. Retarded guy už umřel. Já vás potáhám. Jak to, že Kozlhav je smart guy? Tak ne, no. No jo, to víš. Já jsem casual. Já jsem největší pleb. Oh shit, to bylo těsný. A ty jsem jo, jako... Aspoň mám normální jméno. Jo, další klíč. Jo, ukáž. Oh, shift point. Arty je hairy guy, jo? Ty jsi chlupatej. Au. Co je? Co bylo? Jo, počkej, to dělá ty regenerátory, aha. Jo, takhle. To jsem nevěděl. Stačí vždycky jenom jeden vezme, ne ten klíč. Jo, jo. Právě musíš prostě dojít s tím nakonec, no, do té brány. Jo, to je docela, tady to je docela hard už. Mohli no. Drama. Teď to musí potáhat randomák, no. To zvládne. Jo, je profík. Jo, to zvládne jak nic. Už jsme tam, další checkpoint. Ale tak, jak to funguje? Běž. Ne. Blokujte. Radši běžte první. Ať ty nezdechneme všichni. Radši počkám úplně na konec. Pro jistotu taková pojistka. Skoro na konci, nice. Oh shit. Až chytrej umřel. Oni se sami pohybujou? Sami, ne. Ježiš, já jsem klikl špatně, on šel dozadu, já jsem klikl se překlik. To je hrozný to klikání. Já jsem klikl kousek vedle, on šel dozadu. Oh shit, někoho to přijelo. Rychlý. Museli být ty runy, jak jsou po stranách, to je docela hezký. Nahoru, Romane, ne, měs nahoru. Teď to zajde. No, ty jsi to nějak vysurfil až nakonec. Ty se toho nebojíš. Jo, jsem ve čtvrtém levelu, tak jsem nečekal, že se dostaneme tak daleko. Umře hodně. Káš, to je celý easy, ne, tady tohle. Jo, tam musím mít klíč, aha. Tak to nechám na vás, tady já počkám. Počkej, cože? Tam nějaký secret? Ne. Nebo jo? Utofon tam má nějaký secret. Na to se podívám. Akorát není moc vidět tam. Váš? Co nám to dá? Zajímavé. Nic moc tam teda nebylo. Aha, tak jsem umřel. No. Pane, je to na tobě. To je
nic. Nic jsem mrtvý? No ještě mám 4 pokusy. Děláme vlastně takový restart, jo? No. Ne úplně, ten klíč už je tam. No. Jenem se dostat ke klíču. Jenem se dostat ke klíču a už tam budem. Už je bacha. Jak to tady funguje to? Na střídačku, že? Jako vážně. Takhle na střídačku. Aha, tak to je na střídačku. Aha, to musíš takhle proběhnout. Zároveň. To je se těžký. To není lehký, no. Nám to pak nejde. No, tady se asi zasekneme dlouho, no. Už je skoro samozřejmě. Co to bylo? Aha. Já jsem to přehnal. Nedostanu ani tam pomalu. Běhneš. Jo, ne, jo. Jo! Tohle nevypadá tak těžce, ten proběhneš prostě tak, aby ty suchny hitly, no. To nevypadá zase tak hard. Oh. Jo, tady teďka máš hrozně velký prostor, tady žádná socha není teďka. Podat bacha tady, no, teď se musíš vejít do té širky, no. Wow, jo, dobře, dobře. Chtějám posouvat kameru. Jo, teď tam jde hodně soch. Jo. Ty skoro na konci to zvládneš. Oh. Tam jde mak. Ty zvládnout. No skoro já, už jsem skoro na dalším checkpointu. Ne, ne. Wow. Tak to bylo hodně ofus. Čau Barry. Zdravím tě. Vítám tě tady. Jo, tak to jsme měli hodně ochlup. Jsou nějaké ohně? A co tady vybuchuje? Tady vybuchují nějaké ohně. Nechce, aby mě to zabilo. Já musím na toho position, ne? Nebo stop? Jo, stop. Ne, já chci, jo, dobrý. Vyhnul jsem se ohni. Ne, bo... Protože... Jo, těch jsem se nevšiml, no. Že tady běhá ještě takhle. Co? Jak jsi umřel? Tam byl, já jsem prostě byl úplně na mě, tam byl na malinkatý kusíček a já jsem stál zrovna na tom, kde mi to hitlo. Lol. Dobrý, oheň vybuchl. Strýc Lothar tě potřebuje. O. Pakat. Vole, ne, to nešlo. Ne, znova. Alfons jsi dal follow, děkuji moc, pane. Co to je za mapu? Nějak hard ze začátku? No, je to hard. Je to prostě to, že escape klasický, ty jsou hard. Prostě musíme utéct. Je přes ty překážky. Oh shit. Já si myslím, že poběžíš semka. A je tam jenom trpělivost, no a to, aby jsi vypočítal. Přesně, jak to tady máš proběhnout.
Musíš být naskillaný. To je skill. Víš ten skill? Já jsem to teďka vyšmoulil. Nikomu do skill seš tak jako prase. Ne, proč jsem kliknul na to sochu? Asi, já vždycky kliknu na zem a tam prostě... Mě ta socha leze pod kurzor vždycky, to je hrozný. Ty vole, ty jsi mám zhřel na ohni. Já to věděl, že zhříš na ohni. A poslední pokus. Ne, my zůstaneme v teplouském světě navždy. Tak jsi přišel do toho ohně, jak mi... Přišel pro smrt do ohně, jo? Kde to vůbec bouchá, já se bojím. Dobrý, ty to nebouchá. Už nesmím umřít, to už nejde prostě, abych umřel. Oh shit. Bacha na tyhle. No tak dobře no. Hard jak prase. Aha. Když vás je 6, tak dejte to, nás není 6, ale jenom 5. Ten 6 je nějaký random. On to zvládne, on je nejlepší tady v té mapě určitě. Nás potáhal už tolikrát, že teďka to taky zvládne. Jo, on to zvládl na poslední pokus. Tam byl taky ještě. Jo, ty jsi tam byl, jo, ale ty jsi byl daleko, ne, hodně. To je trochu pozadě, já jsem chtěl na taktiku. Očku, ale jistě. O, ten se toho nebojí, počkej. O, to fakt to zmizlo. Jo, tak to je lepší level. To je jinak říkat, to je rozmahu. Už je, co můžeš pamatovat, kdo to je? Hej, Berlí, to ale dobrý. Já vám to, zatím. Pozor, tady stojím a teďko mi to nehytne. Dobrý. Já mám mate vůbec. Jo, nahoru. To píče. Je to tady hard, jo tady. Ale... Tam bude zelený. Vím, kdo to je. Já. Jo, už tam budeš. Nice. Jo, to je skoro poslední level, ne? Tohle. To je za prýst, já se bojím. Ty prostě zašlapali. Zašlapal jak... No, oni náhodně mění směr. Jo, jo. Kam tu jde ten fialovej? Musí tomu vyhýpat právě, nevím, on našel nějakou zkratku divnou. Vždycky on našel i předtím nějakou zkratku, ho vůbec nevím kam a jak a proč. Kde? Df? Nechápu. Nechápu jak, nebo k čemu to vůbec je tam chodit. Přijde, že to je úplně k ničemu. Ne? Dobrý. Jsem pořádně obcházet. Jo, ježiš ne. Omám kliku na tebe, víš Miko. Je tak? Ty se toho zběhl, já jsem šel tak. Dobrý, vydržoval jsem to. Profesionální režim tohle. Dobrý. Final run, poslední kolo. Kdyby jsme to dohráli na první pokus. No, tak tady ne. Tak já už jsem umřel, to je kvůli. Tady je klíč. Mě to zábylo, já jsem nečekal, že vletí ze země nějaká mrtká zabije. Jo, tam první, aha jo, první, aha nahoře. Secret. Chce zaflexit, že o té mapě ví všechno? Jo, ten randomák, jo, ten možná. Asi jo, no, ten je docela dobrý. A kdože zní jako White Handle? Já, nebo kdo? To nevím teda v čím. Jak prostě umřel. Jak stále prostě umřel s tím klíčem. Asi kdyby stál o milimetr vedle, tak neumře.
You guys suck. Ne, poslední kolo jsme nedali. You suck.